Za mikrofon usedne další zajímavý host rozhlasového tandemu. Jak se vánoční svátky slaví v zahraničí, to se na vlastní kůže zkusil katolický farář Jan Bárta a ten je tuhle hodinu naším hostem. Otázky a odpovědi nejen na rozhlasových vlnách uvidíte už za okamžik. Oni jsou k sobě milí, ano, myslím si, že tady se máme co si to zúčit. Sledujete vysílání informačního televizního kanálu Vysočiny.